Dobrý den, já se jmenuji Bernadetta. Vítám vás na mojich stránkách tady Getting Better k dalšímu výkladu karetnímu. Moc vám děkuji, jsem příjemně, úžasně překvapená za nový subscriptions. Tak to znamená, že se to lidem líbilo a že jsou vám ty karty nějakým způsobem k pomoci, k orientaci, což je v podstatě důvod, pro který to dělám, protože je to zajímavá mapa orientační našeho života momentálního, individuálně i ve větším počtu kolektivním. Takže vás vítám u dalšího výkladu, tentokrát na červen, takže přibližně nějak od toho minulého výkladu do toho dalšího, je to měsíc a kousek. A podíváme se, jak to bude vypadat dál v červnu, jaké jsou tam další cesty, možnosti, a eventuálně na co si dát pozor a co překonat. Jenom bych chtěla pro začátek vám ukázat karty, z kterých to tady vykládám. Jsou jednak tady ty první, co jsou na té první hromádce, jsou Titania Fortune Cards. A dám vám na ně odkaz dolů do popisku. Pak jsou to Doreen Virtue's andělské karty, které pravděpodobně znáte. A cestičky k sobě Jany Halbhuberové. To jsou takové meditační kartičky, krásné, uvidíte potom na konci. Takže vždycky udělala jsem vám tady tři hromádky. A každou tu hromádku něco značí. Já vždycky tak chodím, tak bych řekla, co mi padne do cesty, do oka, tak a přijde mi, že je to k tomu výkladu, který budu dělat, tak to potom použiju. Takže vyberte si podle toho, co vás, která ta hromádka vás nejvíc přitahuje, která se vám nejvíc líbí. A tak, jestli máte vybráno, tak já začnu tady tím, tou první hromádkou. Tady ty dvě dám na stranu takhle. Pardon. Tak tady ta první hromádka je tu věc, nebo jak bych řekla element, který jsem k tomu našla. Je peříčko havraní. Vidíte, jak se krásně leskne. Který mi přilítlo oknem vyloženě do pokoje. A havranů je tady v okolí spousta. Jsou to velmi, velmi inteligentní ptáci, který vyskytují se kolem lidských obydlí, ale tak, jako bych řekla, je jenom pozorujou. S lidma se nepřátelí, jako třeba vlaštovky. A jsou to velmi, velmi inteligentní a chytrý ptáci, který jsou schopní řešit různý problémy, různý problémy. Žijou v rodinách, jako v komunitách velkých a vyměňují si informace. A kromě toho všeho jsou to ptáci ve francouzštině, se říká, že je havran nositelem špatných zpráv. Tak já to tady teda nevidím, ale uvidíme, co tam bude v těch kartách. Jsou to velmi silní ptáci, tak bych řekla stabilní. Jo? Vždycky jsou tady. Tak ty první hromádce. Tady. Tak já to ještě posunu trochu, abyste nám to dobře viděli. Tak. No. Tady ta karta, která je úplně prostřední, to je tazatel. Jo, to jste vy. Tak od toho potom dělám to čtení po řádcích, po sloupcích a na šikmo. Jo, říkám to dobře.
No je to dobrý, ve finále tady máme slunce, takže, takže to dobře dopadne. A tady uprostředka, tadyhle ten, ty oblaka, tak to je teda karta tazatele, tak to jsou většinou to značí pochyby, takže máte nějaký váhání, nějaký spíš pochyby opravdu než váhání, spíš tak jako, no jestli vůbec to k něčemu je, ale jste v pohybu, jo? Není to, ty oblaka jsou neustále v pohybu, není to žádná jako karta, která by zůstávala prostě na dlouho. Jo? Je to opravdu proces tadyhle v tom, je to vidět, že je to v pohybu. No tady v té první lince, tak tam to jsou nepříjemné záležitosti, hádky, úplně jako fakt drsný docela i tadyhle toho hada. To jsou takový kličky, jo, že prostě na vás lidi šijou nebo vyloženě dělají kličky nepříjemně, nějaký podvody. Může to být i v nejbližším okolí, tadyhle to vypadá, že to je opravdu, já bych řekla, v rodině, jo. Teď to je hodně nepříjemný, když to takhle říkám, tak doufám, že to všechno zase dáme dokupy, ale tady to vypadá opravdu fakt nepříjemně, jako pro tuhle tu chvíli v té rodině. Ale jak vám říkám, jsou ty oblaka tazatelé v pohybu, takže to není nějaká stabilní situace, je to momentálně. No, pak tady v té druhé řádku to vypadá, že věci se ženou kupředu poměrně rychle a změna je k lepšímu. Jo. Tadyhle ten klíč, teda ta loď je pohyb, rychlá dynamika, rychlé změny, ale celkem hladký, vidíte, že ta loď je plachetnice, žádný rozbouřený moře, že vypadá to opravdu jako hladký průběh věcí. A ty jsou klíčem teda k něčemu novému. Ten klíč je cesta, já bych řekla, cesta duše. Takže se to dává vaším směrem. Jo, je to tak jako, že jdou přes tyhle ty hádky, přes tedy ty rozpory, i domácí, takže vlastně se to přeměňuje k té správné cestě, k tomu řešení, který je správný, který je podle vaší duše, prostě správný podle vaší duše. Jo, pak tadyhle ta, aha, to je hezký, tadyhle ta třetí řádka. Tak tady je ten čtyřlístek, sluníčko a cesta. Tak já myslím, že tady tím klíčem se otvírá nějaký zase novej, novej směr, spíš než, no, ani to není jako možná nová cesta, ale je to něco, co už tam bylo, není to jako úplně novej přerod k něčemu. Spíš možná něco, čemu jste se v minulosti nevěnovali, nebo na co jste neměli čas, nebo co prostě vám nevycházelo, eventuálně co jste úplně zapomněli. Tak teďko vás to trochu asi drsným způsobem dožene k tomu, že vlastně si čapnete to, co je vaše a s tím se vydáte na další cestu. Kde tady to slunce je na vaší straně. Jo? To je karta, která je taky, jak se to říká, ochrana. A určitě krásná. To je síla, to je taková jako přírodní síla, tam nic se netlačí, všechno jde prostě tím způsobem pravidelně, tak jak má, tak jako to slunce na té obloze je, i když tam jsou mraky, i když ty pochyby máte, tak i když vám to okolí nevychází nebo nepřeje nebo eventuálně vám úplně seká, to tam dává překážky, tak tam pořád tam prokukuje ten klíč a to ta vaše cesta. Já myslím tady tato karta, že ještě můžou být nějaký pomocný, jako přátelé, někdo, takový ty drobnosti, že vám někdo udělá kafe, že
vám někdo zavolá, jak se máte. Jo, nějaký jako nečekaný, ne nějaká velká, jako ohromná podpora, ale něco, co přijde nečekaně a povzbudí vás to na této vaší cestě. My tady se podíváme teda zvisle, tak... No, to ne, není to jako úplně snadná cesta, opravdu. Cokoliv máte v záměru nebo jakýmkoliv směrem teďko jdete, tak to opravdu nevypadá snadně. Jo? Ta podpora je tady a ta loď jde svým směrem. Ten vítr fouká do plachet, čili se hejbe, ale to úskalí, skrz který musí prostě ta loď projít, je nepříjemná. To může být i fyzická nepříjemnost. Jo? Třeba, já nevím, takový druhu, jako že jste měli hodně naloženo a bolí vás záda. A ta bolest jako pořád vás tam seká. Tak nemusí to být nutně vždycky od někoho lidi, teda, že lidi vás tam zastavují, že to může být i něco na fyzické úrovni, nebo třeba špatný trávení, něco takového. Ale jak říkám, jako pohybuje se to tady, ta loď prostě pozvolná, ale pohybuje se kupředu. No a tady ta podpora a ten růst, takovej hezkej, to není ani jako rychlý nebo něco závažného, závažně jako dramatického, to vůbec ne. Tadyhle ta karta, to je spíš, co se týče lidí, takže tam ty intriky, to můžou být taky, jo, intriky, a to vám dělá starosti, no. To vypadá, že vám dělá starosti, to je asi, to jsou asi ty mraky kolem toho slunce. Tak, dobře, podíváme se k tomu dál ještě. No, ale tady vlastně ta rodina, tady ten základ té rodiny, nebo těch vašich nejbližších, jak bych řekla, ta zahrada je, to je vaše území, jo? To je vaše území se vším, co tam chcete mít, se vším, co tam potřebujete, s tou přírodou ohromnou, která je kolem vás, tak to je vaše zahrada. Takže i s lidma, i s tou společností lidskou, kterou máte kolem. Ta příroda je tam důležitá, protože, jak vidíte, tady jsou vysoký stromy, je tady mostík přes nějakou vodu, že ta příroda je tam podporující vždycky. Jo? A vypadá to, že tady ta celá situace, tady to, co máte, buď to je to doma, to mi připadá tady ta karta spíš jako domácí, takže je tam i to povzbuzení, asi povzbuzení té rodiny prostě na té další vaší cestě. Tak nic tady dalšího víc konkrétního nevidím. Podívám se ještě k tomu. Přihodím tady jednu kartu na ten bič, jestli nám tam něco k tomu ještě víc, co se s tím bičem dá dělat v podstatě, jo? Jak se tady z těch dvou nepříjemných karet, jak se k tomu postavit, tak aby to prošlo hladce. No nic, jenom to, z toho zůstat prostě, jen to prostát. Jen to prostát a nechat ten vývoj přejít. Nejsou tady žádný dramata, to jsou asi okolnosti všechno jenom zvenku, který vám dělají starosti. No, tady ještě mě k tomu napadá to havraní křídlo, teda to havraní peříčko. No, já tady ty havrany slyším každý ráno a večer, jak na sebe pokřikují, a mám pocit, že oni se tak schání tu svoji rodinu a dávají si vědět, co je ve okolí. A ten jejich hlas není příjemný, jako není to žádný krásný zpěv ptačí, ale jsou prostě součástí přírody, jsou součástí země a jsou součástí našeho života. Takže asi když to vemete tak, že
je to prostě období, kterým je nudno teďko projít, tak tím projdete na druhou stranu, potom k tomu slunci a zase se pohnete dál po té svojí cestě. Takže ani ty starosti vlastně nemusíte brát až tak vážně. A tady to ani nevypadá, že by vás ty starosti nějak tahaly dolů. No, každopádně teda je to období, kterým teďko procházíme. Tak, který musíte ustát. No a k tomu máte Earth Angel, anděl země. A ten vám říká, no podívejte se na tu kartu sami a jenom si tam nacítíte, co vám ten anděl říká. A já myslím, že je tam velký spojení se zemí. Tak nejenom s přírodou, ale se zemí. Jo? To je taková ta Gaia. A tu máte. A tu máte ve veškerým vašem konání. Tu máte ve svojí existenci. Takže toho se vždycky držte. Tam to v tomto období vám pomůže. To koresponduje tady s tou zahradou, jak jsem říkala, že ta příroda vám pomůže nebo je pomocná v jakýkoliv vlastně lidský situaci, kterou řešíme. Nějaký mentální úrovni, tady ty obavy a starosti. Takže ta příroda to vždycky vám dá do pořádku, jako vyrovná. Jo? Ne, že by to zmizelo ty věci, ale vyrovná to, dá to do té správné, jak se to říká, jako do správné úrovně. No. A to je hezká karta, mám moc ráda. No a tadyhle ta inspirace, tak to vám nechám podívat se sami. Vidíte taky, že jsou tam elementy, je tam mošlička, voda, hvězdy. Takže nechte se tou kartou opravdu inspirovat na to, kam se podívat, kam se chcete podívat, co vám udělá tu cestu, jak bych řekla, snaží, nebo aspoň tak, že ji budete rozumět. Jo, ono často, když pochopíme tu situaci, porozumíme ji nějak, tak už potom se s ní spíš dokážeme vyrovnat a najít v ní zase směr, kudy jít dál. Tak. Takže snad je to tak v pořádku. A až uvidíte nějakého havrana v Čechách, tak ho ode mě pozdravujte tady z Francie. Tak já vám děkuju a udělám tyhle ty karty, zase seberu a udělám další výklad. Tak já vám děkuju a zase třeba za měsíc se tady sejdem. Děkuju vám moc za nový subscriptions. No a tady to je druhá hromádka. Tak. Tohle je výklad číslo 2. A tady máme kalcit. Snad se to jmenuje zelený kalcit. A je to... Takhle, já nejsem žádný odborník přes kameny nebo něco, to jenom vám říkám, jak já ho používám a jak mě to, nebo používám, jak se mnou koresponduje. Tak vím o něm, že tenhle ten kámen je pomáhal navigaci v historii třeba vikingům, když, nebo vůbec ze severních částí země, když plul lodě, objevovali v podstatě další světy a tak dále, tak když nebylo slunce a neviděli na hvězdy, tak v noci nemohli vůbec plout a ve dne bylo zataženo nebo byla hustá mlha a nevěděli vůbec, kterým směrem se dát a kde jsou. Tak tadyhle ten kámen díky tomu, jakou má strukturu krystalickou, tak skrz něj je možný vidět to slunce, protože nějakým způsobem rozkládá světlo, nebo respektive skládá to světlo. Takže je možný, když s ním koukáte na nebe, tak ho nastavíte tam,
nebo takhle, když ním koukáte na nebe, kde je mlha, ne, nebo mrak je, nevíte, kde to slunce je, tak tenhle kámen vám to slunce najde. A podle toho mě bude schopný potom navigovat. Takže je to, byl velmi cenný tenhle kámen. Je to pomocník. Je to každopádně pomocník. A praktický pomocník. Jo, ne nějaký eterický, jako asi taky, ale praktický. Pro praktický život. Takže kalcit, snad se to jmenuje. Zelený kalcit. Tak podíváme se, co tady máme v té první hromádce. Teda. Tak. No, to je hezký, nebudu mít toto hor s tím kalcit. Tak ta prostřední karta, kterou vyndávám teďko, tak to je tazatel, to jste vy. A tady to jsou další karty, takže já to vždycky čtu po lince, potom po svisle a potom ještě takhle křížem. Tak, nebo křížem teda, takhle. Takže tazatel. Takže vaše tázání se týká vašeho domova. Dům, prostě rodina, velmi pevný pouto. Jo? A celý ty karty tady vypadají kolem toho, že se týkají rodiny. Takže se podíváme na ty první. No jo, tak tady jsou tady děti. Děti rostou. Tady nám rostou děti. To je pevná, hezká karta, to je krásný říkat dohromady. Je tady velký přátelství, štěstí, takový to úplně domácí, krásný štěstí, kdy koukáte na ty děti, jak se hrajou, mají legraci. A to je stabilní. To je tady nad všechno jiného důležitý, tohle to je stabilní. To je krásná situace tady. Krásná, prostě tady to je hezký čtení. To je vůbec celý hezký čtení. Pak je tady ten medvědlední, ten, no, tady ještě s tím, s tou horou, s tou pevnou horou, tak ten medvěd, já jsem říkala už minule, že ten je jako pest, jako ta věrnost a stabilita a spolehlivost, tak ten medvěd je ještě silnější, jo? Navíc ještě má v sobě tu divokost, kterou ten pes ztratil, ten pes už je jako jenom s těma lidma, s ostatníma zvířátkama, tady ochočenýma domácíma, a ten medvěd má ještě tu divokost, takže možná teď mě napadá, že třeba ten dům je někde, co se týče přírody, jo, nějaká jako pevná, stabilní prostě budova nebo projekt, který se týká vašeho domova. A který vzkvétá. Tady to je krásný, tady ta karta taky vzkvétá a jsou tam i finance, i všechno vlastně. Veškerá pohoda, kterou si dovedete představit, tak je tady v tomhletom zobrazená. Tak, pak tady máme strom, pán a měsíc. Tak ten pán bude asi partner, nebo někdo důležitý, mužská osoba, tak buď to může být tatínek, anebo to může být partner, no, záleží na tom, v jaké jste situace, to já teďko nevidím, to bude individuální. A tady to vypadá taky na velmi dobrý, stabilní vztah, i když tam někdy je takovej ten rozpor, jo? Tady ten měsíc, ten úplněk vidíme, že ho vidíme celý, ale ten měsíc se nám někdy schová, takže ten měsíc má tu tendenci prostě ten vztah, nebo ten asi tady je vztah, nebo i vůbec celou tu dynamiku tady s tím pánem, tak někdy je to tak a někdy je to tak, ale není to, jako že by to bylo nějakým způsobem dobře nebo špatně, to prostě tak je. Každopádně tady to všechno, co se týče toho pána, tak je na dobrý, jako dobrý růst, jo. Nevím, jestli s ním třeba budujete dům, nebo
ani neplánujete dítě, nebo máte už dítě, tak to je stabilní, prostě krásný tady vztah. Včetně toho domu, bych řekla šťastná rodina, tady z toho celého, tak bych řekla šťastná, stabilní rodina, která prostě má třeba svůj vlastní biznis a všechno v něm funguje. Jo? Tak ještě se podívám tady teda. Takhle, no, ten dům je tam, ten máte prostě, jestli to byla investice, tak výborná, jestli ho stavíte, tak stavíte úspěšně. Je tam. A tady ten měsíc, jak jsem říkala, ten je tak jako půl na půl, někdy tak a někdy tak, tak to vůbec na to, na ten celkovej posunul celkový růst nebo celkový výsledek nemá nějaký zvláštní vliv. Jo. Prostě někdy to tak je, jako někdy vám řekla, někdy vám ty cihly přivezou včas a někdy si na ní musíte počkat. Ale to nevadí, protože oni je ve finále stejně přivezou, takže ten dům dostavíte. Jo, když teda mluvím takhle o domu. Ještě tady, tak k tomu se vrátím, tady to dítě a ten dům a ten pán, tak tam je vztah prostě jasně hezký, rodinný s tím asi otcem toho dítěte. Takže nebo dětí, to může být víc, tady máme toho pejska, tak je možné, že tam je víc těch dětí, jako větší rodina. A že teda to je stabilní, to je opravdu fajn. No. A ještě takhle se podívám, tak tam to přátelství roste, tam se, bych řekl, noví přátelé ještě přicházejí a nový pevný přátelství se ještě utváří. A já bych tak řekla, opravdu mladá, prosperující rodina, který se daří na co sáhne. Tak. Koukám ještě k tomu, jestli ten kámen by k tomu nějak ještě měl co říct. No možná asi víte, asi se dobře orientujete, asi máte ten klíč k té orientaci, ten kámen, takže víte, kterým směrem se dát. Jo. Není tady vůbec žádný pochyby ani otázky. Je to prostě tak, asi berete život tak, jak je a radujete se z toho, co je a tím pádem vzniká prosperita ve všem, na co pomyslíte. Tak tadyhle ta andělská karta je ušní čakra. To je zajímavý, že? Ušní čakra. Tak já myslím, že to je, že smyslama, hlavně poslechem, hlavně teda smyslem sluchu, vnímáte a podle toho tvoříte, takže možná muzikantům to určitě pomáhá. Jo, všem lidem, kteří pracují se zvukem, tak jenom, abyste se na to, jak bych řekla, vědomně přinesli pozornost, že asi to je vaše cesta nebo váš způsob tvoření zvukem, no, všechno, co se týká zvukem, co tady píšou. No, jo, abyste poslouchali svoji intuici, taky slyšeli vlastně tu intuici, což evidentně tady podle těch ostatních karet už děláte a je to dobrý. A tady jsem dvě karty náhodou teda vytáhla a jedna je stabilita a jedna je moudrost, no, takže to myslím je úplně jasný, tady ta stabilita, tu vám tady jsem říkala všude. A moudrost je, tak slyšíte prostě sami sebe, slyšíte tu svoji intuici, slyšíte, kam máte jít. Ani se tím nějak zvlášť nezabýváte, spíš opravdu instinktivně ten život vás jde krásně. Tak, stabilita a moudrost. Tak, ani mě nenapadlo, jak ty karty jdou úžasně dohromady, opravdu koukám, jak je každý ten výklad jiný úplně. Takže já vám děkuju. Děkuju vám ještě jednou za
nový subscription, takže se vám to čtení líbí. Kdybyste chtěli individuální, písněte mi, buď to do zpráv nebo do e-mailu a můžeme se podívat dál. Tady v podstatě není co řešit, ale tak jo, už tak se podívejte na moje stránky. Tak já vám moc děkuju. Zatím nashledanou, asi tak do měsíce někdy a se zase uvidíme. Tak já teď vám ten třetí výklad. Tak. Tak a tady jsme u toho třetího výkladu. A ten, na ten mi přišel, jo, jak se to jmenuje? Vavřínovej list, bobkovej list, vavřínovej list. A něco jsem, jak vybíráme, já v podstatě nevybírám ty věci, které mi těm kartám přijdou, oni mi tak přijdou sami. Takže jsem utrhl ty dva listy, položila je tady a položila na ty karty a náhodou a oni tady tak nějak si sedli. Tak ten bobkovej list, možná víte, že se používá jako čistič, energetický čistič prostoru energetického pole člověka nebo jakýhokoliv energetického pole. A je takový stabilizující. No, je to krásná vůně, jemná, používá se do jídla, do vaření jakýchkoliv, v podstatě můžete na pečení, na vaření, tak taky obsahuje nějaký zdravý, samozřejmě, jak se to říká, no, nějaký zdravý silice, který člověk pomáhají trávení a taky čištění organismu. Jo, tak ten, že bobkový list se taky používá k vykuřování se tam, vykuřování domu a tak, když je sušený nebo i takhle. Opravdu krásný voní. A já bych řekla, že je tak, že je jako strážce. Jo, takový bezpečný. Nebo drží vás bezpečí. Tak, podíváme se na to první. Tak, tady ta prostřední karta je kazatel, to jste vy. Tak. No, dobrý, tak to je zajímavý. Tak zase začnu po řádku, po řádcích, po sloupcích a potom takhle na šikmo. Tak teď to vypadá jako doba změn úplně pro vás. Tadyhle ta věž, v tarotkách je jako věž, která je i dramatický změny. V tomhletom výkladu, já ani v těch ostatních to nevidím, jako moc dramatický. Každopádně ta věž je, říká se osud, no něco, kde, čím opravdu musíte projít v tuhle chvíli, nebo co vám, k vám patří, k vaší duši patří, takže je potřeba tohleto prostě zažít. Z jakýkoliv důvodu to možná se, pravděpodobně se to dovíte později v životě. Jsou to takové ty období, kdy nám není moc dobře a nevíme, co dělat dál. Tahle ta věž je ale velmi ochranná taky. Jo? Tak jak říkám, tady ten ochránce a čistič, jako ten vavřínový list, tak bych řekla, držte se toho, že na vás zde dávají pozor. Asi tak. No a je to čas změn, každopádně změn, něco starého, rychlejch změn. Jo? Teďko to opravdu vyplynulo do rychlejch změn, něco prostě staršího, co už tam bylo jako díl, už to nesloužilo, už bylo pryč, tak teď konečně odchází. Je to takový rozloučení, ale no konečně. Jo? Není to jako drama, separace, ale je to jako konečně, prostě už je to pryč, už je to za mnou.
A že jste se asi hodně namáhali, jo? Že to byl hodně prostě běh teďko. No a ještě to není, ještě v tuhleto chvíli to ještě nevypadá jako úplně vyřešený všechno. Ta liška tam pořád tak trochu číhá, jo, ona tam krade ty slepice, jo. Ona je sice krásná, ale no, člověku krade ty slepice, takže možná ne všechno vyjde nebo vychází tak, jak si přejete. No, tadyhle ta kosa, to je zase ráznej, to myslím, ale ráznej konec. Že se to, možná, že se tohle to týká něčeho jiného, jo, to v jiným, takže něco, jako bych řekla, v tom životě teďko skončilo pomalu a už jste na to čekali, že už to konečně skončí a tadyhle to se seklo možná i proti vaší vůli, něco, co jste nechtěli a přesto to tak jako vyšlo, takže vás to vám trochu otřáslo. Tadyhle to je opravdu tyhle dvě karty, no, nevím, no, nejsou moc příjemný. Buď je to, může to být jakákoliv nepříjemná zpráva, něco, co prostě vás rozhodí, jo. A ta sova tady taky, no, ta sova je tady trochu jako ta liška. Ta liška v noci krade slepice. A ta sova teda to všechno obhlíží, ale v tomhle výkladu není jako moudrá sova, ale spíš sova, spíš no, tak jako nepřející, jak bych to řekla, jako nepřející pták, jo. Trochu, ona to ví, ale kdybych řekla, něco vám schovává ještě. Takže tam můžou být ještě nějaký další jiný události nebo novinky, které nejsou moc příjemný. A to je současná situace tadyhle podle této lince. Na druhé straně ovšem tady přichází peníze poštou. A tadyhle ta paní, tak to může být buď, to může být někdo, kdo je pro vás důležitý, jo? Ženská nějaká osobnost, která je pro vás důležitá, může to být šéfka, může to být maminka. Spíš bych viděla tady v tom čtení, že dostanete přidáno. Ne? Něco v tom smyslu, jako konečně dobrá zpráva, konečně tadyhle v tom prostě únavným, všechno jde do háje, tak konečně tady je dobrá zpráva. A tadyhle to jsou fakt, to je příjemný, možná i stabilní prostě příjem, přísun nějakých peněz. Takže buď to můžete mít, jako že dostanete přidáno, nebo nějaká finanční situace, která byla, takže se vyřeší konečně. Jo? Možná díky tady té paní. Tak to bych vám zase mohla říct víc, kdybych viděla ty okolnosti té paní, ale tak to by byl individuální výklad. Tak se podíváme tady. No, tak tady to, tady ten, jak jsem říkala, ten rychlej konec tady s tou kosou, to rychlé zakončení něčeho, tak opravdu už bylo na čase. No, já si pořád myslím, že to jsou dvě různé věci, kterých se to týká. Jedna, která odcházela pomalu a jedna, která odešla rychle. Ale díky tomu, že odešla rychle, tak zase jsou tady ty peníze, takže nevím, jak to jako jaký životní situace teď jste, ale připadá mi, že tady ten konec, tadyhle u té kosy, že tam se to seklo a konec, takže je dobrý řešení pro přísun těch peněz. A ten tady to je taková šťastná ryba, jo? To může být jako jedna várka finanční, anebo to může být i jako stabilní přísun. Jak bych řekla, zvýšení platu, no tak něco v tomhle tom smyslu. Takže tenhle ten proces byl nutný k tomu, aby jste se k těm penězům dostali. Asi tak. Já si to vytočím k sobě.
Nevím, možná je to nějaké dědictví dokonce, nebo něco takového. Něco, co vám po právu patří, něco, co... co vám po právu patří. Možná vyhraný nějaký spor soudní, nebo něco v tomhle tom smyslu. Jo, bych řekla, že možná nějaký legální opravdu... nějaká legální záležitost. Takže to je vyřešený. Nebo už se to řeší, už se to táhne ke konci. A dobrý pro vás. Tady dleta. Liška a sova a paní. Tak jak bychom to mohli ještě jinak vidět? Tak já jsem říkala, že ta liška a ta sova, že jsou si podobný. A co tady mají k té paní? No, možná je ta charakteristika tady té ženské osoby. Že jí tak moc nechcete důvěřovat, jo? Nebo ona se spíš tak ukazuje, že jí ani nechcete důvěřovat. Takže ona se tak jako prezentuje vám. No, ale je chytrá, je to jako, fakt jako chytrá osoba. Tak v tomhle tom čtení je ta ženská jiná než tadyhle ta, která vám umožnila ty peníze, jo, nebo vám dalo ty peníze. Jo, tohle je jiný sloupec, takže to může být jiná, teda určitě to je jiná, tadyhle to nemá s tím smysl, jiná ženská osoba. Ale nic tady dál k ní nevidím, tak já se podívám, jestli v tomhle tom čtení by nám ještě k těmhle těm dvěma kartám něco přišlo. Tady košíček, no tak košíček je taky prosperita. No, tak tam to asi vzkvétá, ale ještě o tom nevíte. Jo, ta paní vám nějakým způsobem pomáhá k té prosperitě, ale ještě o tom nevíte, ještě to není vidět. Ale je to hezký, tady ten košíček nakonec, jako ta prosperita, to jsou ty kytičky, které si natrháte ze zahrádky, jo? To je tu radost, kterou jste si vypěstovali, která tam je, tak vidíte, že tam je, akorát, že v tuhleto chvíli prostě ještě asi není vidět, no, ještě asi pod v noci tam. Takže co bychom k tomu ještě dodali, se podíváme se tady k těm dalším kartám, co nám tady říká andělská karta. Power Animal. Zvířecí síla, ne? Power Animal, to jsou šamanský zvířata a tak. Tak se na tu kartu podívejte a tady ten anděl jede na jednorožci. Tak uvažte, který zvíře, jestli znáte šamanský zvířata, nebo který vůbec zvíře vás přitahuje, který vás nejvíc zajímá. V tuhle chvíli to nemusí být jako nutně vaše šamanský zvíře od začátku do konce života. Je to v tuhle tu chvíli nějaký zvíře, který vám přijde na mysl. Zkoumejte to zvíře. Třeba se na něj podívejte na internetu, co o něm píšou a jaký charakteristiky má a poproste ho na duchovní úrovni, poproste ho jako energii zvířecí, aby vám pomohla vést tadyhle v této chvíli dál. Já tady vidím toho koně a toho jednorožce. Tak nevím, jestli je to o koních. Tak se na to podívejte. Koně jsou zajímavý a úžasný. Koně jsou takový zemský delfíni. No.
Takže na to se podívejte a kdybyste nevěděli kudy kam, tak si vždycky vzpomeňte na to zvířátko a nadechejte se párkrát ty síly toho zvířete a uvidíte, že se vám situace změní k lepšímu dost rychle. No a pak tady máte krásnou Archanděla Michaela, tak Archanděl Michael je strážce ochránce, takže i tam se samozřejmě obraťte, je to žlutá, krásná karta, svítivá, tak je tam pořád. To je takový ten anděl strážnej, nebo tady v tom případě teda taky Archanděl Michael je tady, že na vás hlíží. Jo. S těma andělama je to tak, že si je musíte poprosit, že jim musíte říct, co chcete. Když s nima nekomunikujete, oni k vám sami, oni vám to sami říct nemůžou. Jo? Je to tak jako, že my musíme zvednout ten telefon k ním, aby jsme je slyšeli. A několikrát tak jako hodně na nás se snažejí posunkovat a my děláme, jako by jsme neslyšeli. A co je důležité v jakýchkoliv prostě situacích, kde se necítíme dobře, nevíme, potřebujeme radu v podstatě a člověčí rada nám nestačí, tak tam se obrátit na, jestli je to vaše duchovní zvíře nebo andělská bytost nebo duchovní průvodce nebo někdo nahoře, můžou to být i drazí zesnulí, který tam už jsou nahoře, tak to je něco, co děláme asi intuitivně, ale vůbec neváhejte prostě si tady o tuto pomoc ze zhora říct, protože ona určitě přichází. Tak já vám moc děkuju. Doufám, že vám to takhle stačí. Tak zase, kdybyste chtěli víc do detailu na něco se podívat, tak mi napište, když tak do zpráv nebo do e-mailu. A já vám udělám individuální výklad, abyste, jako pokud chcete samozřejmě. No a když ne, tak se uvidíme, tak zase za měsíc. Tak doufám, že ten červen zdárně zvládnete. Zvládneme. A uvidíme se blíž k létu. Já vám moc krát děkuju. Nashledanou.